Krásný dobrý den, vážené posluchačky a posluchači, zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS v cyklu pořadu Hovory u klávesnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Mé pozvání do studia dnes přijal Láďa z Kanady, kterého jistě mnozí znáte z předchozích vysílání na svobodném vysílači, který excelentně analyzuje informace, co se týká Kanady a Spojených států amerických, kde on samozřejmě 10 let působil. Láďo, vítej u nás. Zdravím všechny, zdravím Vítku. Dnes si povíme o mnoha událostech, které se odehrávaly nebo odehrávají přímém přenosu v Kanadě. Některé mají kratšího trvání, některé trvají do dnes, ale všechny představují určitý trend, který má bohužel přesah i do naší blízké budoucnosti. Ten trend bychom mohli shrnout pod jeden termín, se kterým se i v Evropě setkáváme častěji, než by nám bylo milé a než bychom byli rádi. Ten termín zní islamizace. Kanada, známá jako velmi liberální země, je podrobena těmto prvkům islamizace ve velké míře a právě o tom si dnes budeme s Láďou povídat. Budeme si povídat o jednotlivých záležitostech, na kterých si budeme moci tento trend modelovat a nějakým způsobem jednoznačně vykreslit, protože mnohé zprávy se totiž vytrácí nebo dokonce nejsou vůbec zastoupeny v hledáčku českých médií a proto jsme tu my z pozice předního alternativního rádia v České republice, které se tyto informace prostřednictvím skvělých lidí, kteří s námi spolupracují, pokouší analyzovat. No a nebudeme se ničím zdržovat, přistoupíme hned k první zprávě. Máme tu zprávu o útěcích Somálců, kteří se už na druhý den podle těch samých médií proměnili v Súdánce, to znamená první den to byli Somálci, druhý den Súdánci, to jenom reaguju na margo toho, jak se korporátní média chvástají tím, jak přináší ověřené a objektivní informace, potvrzené informace a tak dále, tak tito první den Somálci, druhý den Súdánci utíkají ilegálně přes kanadské hranice. Tato zpráva poměrně výrazným způsobem vévodila kanadským médiím po několik dní a pochopitelně, jak už to tak bývá, dochází i k polarizaci kanadské společnosti na dva tábory v názorech na tyto imigranty. Tak Láďo, o co v této kauze šlo? Takže začalo to před asi zhruba měsícem, začala taková ta horečka v médiích, že utíkají emigranti z Ameriky před Trumpem, že se tam cítí v nebezpečí a že utíkají do bezpečné Kanady. No a najednou se objevily v médiích fotky rodiny, která přijela taxíkem ke kanadsko-americké hranici, vylezli z taxíku, pěkně si tam ještě vyřizovali něco s taxikářem, začali vytahovat kufry, byl tam zrovna americký pohraničník a na kanadské straně stáli kanadští policajti, všechno připravené i s fotografem. O to by se na tím emigrantů za socialismu mohlo jenom zdát přes ostatní drát. Když jsem takhle po médiích slídil, jak je možné, že tam byli všichni zrovna připraveni, tak prý se tam někdo zmiňoval, že to byl bod přechodu, přes který pravidelně chodí už delší dobu tady tihleti emigranti. Takže co se tam stalo, potom nakonec jsem zjistil, tak onen americký pohraničník, jak jsem viděl podle fotek, tak tam s nima jakoby komunikoval. Ti Somálci, jakoby Somálci ho ignorovali, celá ta rodina, byly tam nějaké dvě ženské a dvě děcka, myslím, a chlap. A prostě a dobře šli ve sněhu přes tu hranici, tam se jednalo čistě o 20 metrů, jako jo, mezi cestou na jedné straně a mezi cestou na druhé straně. 20 metrů nevyhrnutého sněhu, kde ho tam bylo asi 50 centimetrů. No, takže začali přecházet tu hranici a ten americký pohraniční chtěl po nich pasy a tak se tam nějak handrkovali, ten Somalec mu potom ukázal pas a ten americký pohraničník volal na ty kanadské policajty, aby si byli vědomi toho, že tady tihle lidi jsou v Americe ilegálně, takže k ním přecházejí ilegální přistěhovalci jako. No, načež tady ten chlap začal přehazovat kufry, nebo chtěl přehodit kufry přes hranici, samozřejmě to tam nedohodil přes ten sníh, tak to tam nechali tomu americkému celníkovi, tak ten potom musel sbírat kufry a zase to odvezl zpátky. Jako jo. Takhle, oni už se teda dostali do té Kanady bez kufru, jo? Oni se dostali do Kanady prý jako bez kufru, no na té kanadské straně je jako zatklí. Tam stačí říct, jako u nás v Evropě azyl please a v tom okamžiku jsou zařazení do toho programu. Tohle, ale nevím, nad tím se právě rozpoutala velká debata, protože ze začátku těch několik prvních dnů se začaly objevovat fotky z dalších a dalších
přechodu a bylo tam psáno, jak nasazujou tvrdě život ve velkých minusových teplotách a popás sněhu a jak jim jde o svobodu a jak strašně v té Americe trpí před tím Trumpem, když jsou ochotní riskovat život v těch velkých zimách. Jo? Oni někde teda teoreticky někde v Manitobě nebo ve Winnipegu přecházeli prý v noci. Tam zase byl rozhovor s vesničany z jedné malé vesnice na kanadských hranicích, kdy oni říkali, že jim tam přes celou noc prostě buší na dveře nějací tady tihleti migranti a že se dožadujou, aby zavolali 911 jako to 900, jako 158, jo, aby si je přijeli policajti vyzvednout prostě, jo. Protože oni ví, že policajti si je přijedou vyzvednout, jako je zatknou a pak jim musí začít to řízení azylové, o to se jim jednalo, aby už dostali konečně jídlo, jako a aby zase zahájil ten proces papíru do Kanady. Ano. No, tak těm kanadským vítačům to vydrželo asi 2 týdny, po 2 týdnech už jsem viděl, že lidi začínají se hlasitě ozývat, že je to sice pěkné, že se Kanada plácá po zadech, že jsme země, která vítá svobodu a demokracii a utečence a tak dále, ale odtud potud, jako, a že když utíkají z Ameriky, že není důvod, aby utíkali z Ameriky. Když je to co jsem říkal předtím, když je někdo opravdu utečenec a utíká před něčím, tak když uteče do Ameriky, tak už musí být v řízení, jako to, ti, co v Americe nejsou v řízení, z nějakého důvodu se nekvalifikují jako azylanti. Může to být samozřejmě, protože utíkají z země, kde žádná válka není a tak dále, jo, ale jak jsem zmínil již předtím, můj známý je ředitel Human Rights International, to znamená, to je jakoby velké organizace pro lidské práva v Texasu a ten se zabývá právě, oni se zabývají už dlouhou dobu právě utečenci ze zemí Afriky, z těch třetích zemí, jako takzvaně, jo, a v podstatě od něho vím, že není možné, aby někomu nepomohli v Americe. Pokud se kvalifikuješ, pokud nezjistíš, že jsi měl problémy v minulosti a tak dále, nebo že jsi patřil do nějaké teroristické organizace tam a podobně, jo. Nepomůžou ti, když jsi bílý, protože jsem se snažil přes něho vyřídit, snažil jsem se pomoct kamarádce, která měla návštěvu z Ukrajiny, z východní Ukrajiny s dětmi, utekli odtamtud před tím konfliktem, který tam byl. A když jsem se ho ptal, jestli jim může pomoct, tak říkal, že ne, protože Ukrajina není na seznamu zemí, kde by byl nějaký humanitární problém. Ano. No, takže oni jsou málci, kteří utíkali ten den přes tu hranici, tak ve velkém se tady média o tom rozepsali, lidi plakali na médiích, že jo. A druhý den jsem si všiml, že oni jsou málci, byli najednou Sudánci. Najednou se, a teď se dívám, tak jsem začal otvírat všechny ostatní stránky, no a všude se začalo psát, že jsou Somálci, první den byli Somálci, pak i Sudánci. Nikdo mi to nevysvětlil. Centrálně řídí a ty média to opravdu přebírají jak přes kopírák, tady to je úplně krásně vidět. Ano, samozřejmě to tak je a přitom tam měli tam novináře, měli tam fotografa, měli jejich pasy, takže mi neříkej, že tak se možná někdo překlepl, okej, je známe, že Američani a i Kanaďani ze zeměpisu nemají veškeré žádné znalosti, je možné, jasně, že si to spletli, protože si nás pletou s Čečenskem nebo z Jugoslávií, Českou republikou, že? Takže možné to je. Nicméně jsem poslal dotaz na ty hlavní média, které to psali a nic, nedostal jsem žádnou odpověď, jak je to ze Somálci, ze Sudánci. Došlo mi to možná, nebo nedošlo, ale taková konspirační teorie, kterou jsem zjistil potom, já jsem zjistil, že máme vlastně ministra pro emigraci, který je Somálec. Ano, o tom si taky povíme, no. Takže možná právě proto to nechtěli. No, nicméně, teď už se to, už to vypadá, že větší půlka Kanady nebo Kanaďanů jsou absolutně tady proti tomu, aby jsme přijímali tady tyhle lidi. Jsou proto, teď byl dělaný nějaký průzkum, aby byli okamžitě deportováni zpět do Ameriky, protože tady se jedná o nějakou smlouvu třetí země, Third Country Agreement nebo něco takového, kdy vlastně máš zažádat o azyl v první bezpečné zemi, což je Amerika. A ne, že budeš přecházet přes nějakou bezpečnou zem až někam, kam se ti bude chtít jako líbit a tam se rozhodneš si zažádat o azyl. Takhle to podle toho
agrimenturu nemá fungovat. Nicméně tady byl tlak okamžitě v kanadské vlády aby se tento agreement, tady tato smlouva zrušila z nějakých záhadných důvodů. Jo? Hmm. Takže tohle jsem zbystřil v tom okamžiku a říkal jsem si, tak tady jsou snad snahy, je tu opravdu na schvál natáhat tyhle ty lidi. Protože z jakého důvodu by to rušili? No oni to zdůvodňovali tím, že v Americe vládne hrozný Trump a že za těchto okolností, kdy tam vládne vlast, začíná zavládat fašismus, rasismus, nacismus, xenofobismus a já nevím všechny ty ostatní, ty, tak vlastně je třeba teda pomoct. Jako jo. Na Češ se Kanaďani začali ozývat, že na místo rušení smluv bychom měli poslat ozbrojené vojsko na hranice. To znamená, že ti Kanaďané nejsou tak ovlivněni těmi médii, protože tam nastal docela zajímavý výrazný mediální posun ve vnímání této kauzy veřejností. Takže já jsem se totiž setkal s jakousi agenturou nebo PR agenturou, nebo dokonce i neziskovkou, která působí na Ukrajině, tam jich je celkem více, že jo, sponzorovaný Georgem Serešem v té uniklé zprávě WikiLeaks. A totiž oni mají v popisu práce učit lidi takzvané mediální gramotnosti, to znamená v překladu učit lidi, jak baštit PR marketing z médií. Jo? A pokud ti lidé nejsou mediálně gramotní, to znamená, že neposlouchají média a nevěří jim, a to znamená, že jsou mediálně negramotní. Jakmile těm médiím korporátním, mainstreamovým začnou věřit, tak už dospěli do toho stavu skvělé té mediální gramotnosti, kdy oni skutečně věří a baští všechno, co média sdělí, takže to je ta chvála mediální gramotnosti, kterou vlastně oni ty neziskovky a různé PR agentury učí, takže v Kanadě evidentně tam nastal tento zajímavý posun, kdy se jim to vymklo z rukou. Myslíš, Láďo, že to hraje do karet globalistické agendě, nebo se jim tento případ jednoduše vymklo z rukou, chtěli vyfabulovat nějaký příběh o chudácích imigrantech a zvrtlo se to naprosto jinak, jiným směrem, když víc než polovina veřejnosti, polovina populace je na zesílení ostrahy hranic a deportaci těchto imigrantů. Prozatím to vypadá, že se jim, ano, že se dá říct, že se jim to vymklo z ruky, nicméně usilovně pracují na tom, aby myšlení Kanaďanů změnili. Jak jsem již řekl předtím, kanadské média jsou silně protitrumpovská, silně promigrantská a nedají se pomalu ani číst nebo sledovat moc. Jo? Je to prostě všechno stejná nota, jako když se sleduje CNN nebo jako když se sleduje Česká televize. To je prostě podle jednoho skriptu. Takže se o to hodně snaží, ale jak říkám, já jsem byl velice příjemně překvapen po počátečních reakcích, kdy se tady i moji kanadští známí stavěli proti jakýmkoliv námitkám proti migrantům a tak dále, tak mě překvapuje, kolik teda lidí je pořád schopno přemýšlet a jsou proti tady tomuhle tomu a kolik lidí prostě jednoznačně stojí za tím, že zákony se mají dodržovat v Kanadě, ať jsme lidomilové, jak si chceme, ale prostě v mezích zákona. A to je něco typického právě s tím antitrumpovým tónem, tou tonalitou emoční, která se vůči němu vytváří, jakousi hrází, tak to je něco podobného jako v České republice proti Zemanovi, kdy Zeman prohlásí, že zítra bude pondělí a je neděle, tak samozřejmě kecá, prostě protože Zeman, prostě protože Trump, jo, to znamená, cokoliv oni prohlásí, tak okamžitě je špatně, protože Zeman nebo protože Trump. Ano, přesně tak, tohle se dá sledovat ve všech, všude, prostě i ty zákony, o kterých jsem se zmiňoval dříve, Trump, když dával ten zákaz ten imigrační dekret. Ten emigrační, ano, tak vlastně Obama udělal to samé, že udělal to vlastně, já jsem se potom na to díval, udělal to myslím jenom pro Irák, to bylo na 6 měsíců, ale v podstatě udělal to samé, nikdo nekřičel. Co udělá Trump, to udělal předtím někdo jiný. Obama v podstatě deportoval za svoji kariéru v přepočtu více emigrantů ilegálních z Ameriky, než všichni prezidenti předchozí dohromady. Byl udělaný výpočet toho, já myslím, že to bylo nějak kolem 8 milionů lidí, Obama deportoval za celou svoji činnost za těch 8 roků. A v podstatě tolik lidí nebylo deportováno do té doby za celou éru. Okay? Takže kde jsou všichni ti protestující, kde jsou všechny ty pochody, kde jsou všichni ti Soros Jugend, kde vyřvávali předtím. Nikde nikdo nic neříkal, Obamu všichni chválili, tleskali mu a tak dále. Trump jenom řekne, že bude deportovat tedy tyhle lidi a okamžitě jsou protesty ve všech městech v Americe, že? A oni nekopli ani krumpáčem do písku nebo do hlíny, nebo kde mají stavět tu
zeď a v tom okamžiku se imigrační vlna snížila o 40% z Mexika. To znamená, že oni ani tu zeď stavět nepotřebují fakticky. Stačí jenom to oznámit a ta vlna klesne. Přesně tak, no, to je to, co jsem říkal, že Trump svými prohlášeními hýbe světem prostě. I to, když řekl, že vlastně tady přinutí firmy platit velké daně a tak dále, tak najednou Ford, Apple a podobné firmy prohlásili, že sami od sebe se začnou stěhovat do Ameriky některé výroby a že to nemá s Trumpem nic společného. Ty jsi tady zmínil somálského ministra pro migraci, který působí v kanadské vládě, tak bychom měli překročit rovnou k této zprávě. Tedy somálský ministr pro migraci Ahmed Hussein, rozuměme kanadský ministr pro emigraci, pocházející ze Somálska, neuvěřitelné, a kanadský vládní předseda Justin Trudeau podporují zrušení zákona o odebrání kanadského občanství teroristům, kteří byli odsouzeni za terorismus. Tento zákon implementovala předchozí vláda premiéra Harpera. Oni tedy chtějí, aby těm, kteří byli odsouzeni za nějaký teroristický čin, bylo navráceno kanadské občanství, nebo jak to máme rozumět? Aby jim nebylo odebráno. Týká se to lidí, kteří mají dvojí občanství, což v Kanadě je velké množství lidí, protože za poslední desítky let, co se dělo Kanada a Spojené státy taky byly, ale hlavně Kanada byla považována za útočiště všelijakých možných prostě kriminálních živlů. Ať jsou to teroristi, ať jsou to lidé z Číny, kteří tam chtěli udělat nebo dělali nějaké velké finanční podvody a pak chtěli utéct. Všichni šli napřed do Kanady, tady si koupili barák nebo si tady koupili byt a pak zase odjeli, využili toho děravého kanadského emigračního systému a po pěti letech tady přijeli a předstírali, že tady vlastně celých pět roků byli a zažádali tady o kanadský pas, to znamená, že dostali druhé občanství. A tím byli krytí v případě, že se něco dělo v jejich zemi, nebo něco udělali v jejich zemi, tak rychle vytáhli kanadský pas a rychle utíkali do Kanady. My jsme kanadští občané. Tohle to samozřejmě ve velkém využíváno všemi těmi lidmi, kteří utíkali bojovat s Al-Qaidou nebo z ISIS nebo s kterýma tady těmahle skupinama, tak spoustu z nich mají dvojí občanství, kanadské občanství, že a když se něco děje, tak utíkají rychle zpátky do Kanady. No a problém je, že samozřejmě je tady s tímhle problém, protože někteří z nich byli uznáni vlastně vinní z teroristických činů, s tím, že bojují vlastně s ISISem nebo s Al-Qaidou. Takže vlastně jim by mělo být teoreticky odebráno to druhé občanství, protože to nejsou lidi, kteří tady byli narození, jsou to lidi, kteří se tu přistěhovali, to občanství tady posléze dostali a jelikož vlastně dělají činnost i proti kanadskou, protože je to proti našim zásadám, proti našim zákonům, tak by mělo by tady to občanství odebráno. Nicméně onen kanadský ministr pro emigraci narozený v Somálsku a vyrůstající v Somálsku se proti tomu vyhradil společně s naším ministrem, s naším premiérem. Prostě a dobře řekli, že nechcou, aby jim bylo odebráváno kanadské občanství, poněvadž by to vlastně zničilo hodnotu toho, co kanadské občanství představuje. Ano, že jako v minulosti se říkalo, že když máš pas Kanady, tak prostě je to něco takového jako ultimátní, takového nejvyššího, čeho můžeš dosáhnout. Jasně. A že to představuje, že náležíš, že vlastně jsi součástí země, která je, o Kanadě se kdysi říkalo, že je to ochránce míru, ochránce stability, že máme mírové jednotky všude, zatímco Američani útočí, Kanaďani chrání klid a mír, jo, a tak dále, a tak dále. Takže vlastně on nechce zničit tu hodnotu toho kanadského občanství tím, že dovolí vlastně tady teroristům, kteří jsou odsouzeni. To není, že by někdo někoho nařknul. Tady se jednalo konkrétně o teroristy, kteří už prošli tím soudním procesem a byli shledáni vinnými, takže tam už není o čem debatovat. A právě s těmi teroristy v souvislosti s nimi byl premiér Justin Trudeau konfrontován jednou konzervativní poslankyní, na tu zprávu bychom také mohli plynule přejít, jednou konzervativní poslankyní ohledně působení několika jedinců, tuším v Montrealu v Quebecu, nebo kde to bylo, kteří právě náleželi ISIS a vyskytovali se v Kanadě. Tak víš o tom nějaké blížší podrobnosti? Co to bylo za poslankyni a o co se přesně jednalo? Přesné
přesné podrobnosti nevím. Jmenuje se Rona Ambrose a já ji sleduju další dobu, protože to je taková bojovnice za zdravý rozum tady v Kanadě. A při rozpravě v parlamentu vyzvala premiéra, aby se vyjádřil ke svému vyjádření, kdy řekl, že nechce deportovat, nebo že nechce... Takhle, našli na letišti nějaké zaměstnance, myslím, že to bylo letiště Pierre Trudeau v Montrealu, našli zaměstnance, kteří byli sympatizanti ISISu. Byli 4. Mm. A byli zaměstnáni na letišti, nevím na kterých pozicích, já jsem neměl čas se podívat na detaily. Jasně. Ale prostě a dobře z toho vyplynulo, že nebyla snaha ze strany kanadské vlády vůbec cokoliv s nima udělat, ani to, že by je vyrazili ze zaměstnání, prostě a dobře, že by je vyrazili ze zaměstnání. Dali je někam jinam, aby ne, jo, prostě udělat s nima něco, aby neměli přístup na letiště k letadlům. A Justin Trudeau to odmítl, takže ona Rosa Ambrose v parlamentu chtěla vědět, z jakého důvodu odmítá sympatizanty teroristických organizací vyhodit prostě z práce na letišti. A Justin Trudeau tam vstal a začal blekotat jako jeho odpověď byla, že začal blekotat o tom, že Kanada stojí za svojí bezpečnosti, že kanadská vláda bude hájit bezpečnost, že máme bezpečnost plně pod kontrolou kanadských obyvatel a že policie dělá všechno, aby zajistila prostě bezpečnost Kanady. Prostě odpověď na odpověď. Klasická. Takže tady začíná vycházet na povrch něco velice znepokojujícího a vypadá to, že kanadská vláda se rozhodla prostě pro totální islamizaci Kanady, dá se říct. To se ještě potom dostaneme k tomu později. A o prostě nedělání vůbec ničeho proti úplně jasným bezpečnostním rizikům. Totiž tam nejde pouze o somálského ministra pro emigraci, ale jde tu třeba i, to je mazec v té Kanadě, protože tam je dost poslanců, třeba i pákistánská liberální poslankyně v kanadském parlamentu, Ikra Khalidová, požaduje kriminalizaci kritiky islámu dokonce, čímž se zřejmě inspiruje některými evropskými státy, protože tady je také tato kritika tvrdě potírána a Kanaďané samozřejmě protestují proti zavedení tohoto jejího zákona Bill M103 jako potlačování práva na svobodu projevu. A o co tady jde, když opomeneme teda tu skutečnost, že v kanadském parlamentu je tedy somálský ministr pro emigraci ještě jednou a pákistánská poslankyně, jsou tam ještě další takovýto poslanci z muslimských zemí. Ano, takhle, je třeba se na to podívat takto, že Kanada byla vždycky, tak jako Amerika, považována za takzvaný melting pot, to znamená, kde se všechny rasy, všechny národnosti smíchávají dohromady a každý má mít možnost se dostat kam chce, ano, že se nediskriminuje. To znamená, že tito lidé, ať jsou ze Somálska, ať jsou z Pákistánu a tak dále, že by se měli dostat do pozic, kde jsou, z Indie a podobně. Samozřejmě, že ve vládě jich je plno, když se podíváš na fotku z kanadského parlamentu, tak tam uvidíš třeba spoustu turbanů, to jsou Indové, že nebo Hindové, Sikové, myslím, já teď nevím, kteří z nich nosí turbany, kteří ne. Vláďo, ale já tě jenom především, to by tak nevadilo, jo? Mně spíš jde o to, že někteří poslanci za určitou komunitu zastupují pouze striktně danou komunitu. Protože podle mě poslanec na centrální úrovni by měl zastupovat zájmy co největšího segmentu populace. Nejenom tedy tu svou komunitu. A právě se obávám, že u těchto muslimských poslanců dochází k tomu, že oni akcentují pouze tu svou komunitu a nereflektují na zájmy největší části veřejnosti. A to by právě měli centrální poslanci v parlamentu dělat. Něco jiného je komunál nebo kraje, jo, a tak dále. To jsou specificky jednotlivé regiony a tak podobně, ale ti centrální poslanci by právě měli hájit většinový názor těch poslanců, nikoli zastupovat pouze tu jedinou komunitu. A ti Sikhové, Hindové si myslím, že jsou víceméně tolerantní, nějakým způsobem neakcentují příliš tu indickou kulturu do té míry, aby nějakým způsobem tu komunitu vyzdvihovali na úkor té většinové zbytku té většinové společnosti, ale to právě ti muslimští poslanci dělají, ne? To právě jsem se chtěl k tomu dostat, že jejich tam spoustu ve vládě.
hodně z nich funguje na normálních demokratických zásadách, ale jsou tam takoví, jako třeba tato zmiňovaná pakistánská poslankyně, kteří kopou jenom za jejich tým takzvaně. Ano? Jasně. Tohle se týká třeba Indu. Měli jsme tady poslankyni, která byla Indka, poslankyni v parlamentu, která strašně křičela za to, bojovala za to, aby se rodičům jako emigrantů z Indie, tak kteří si tady přitáhnou rodiče a prarodiče, aby se jim okamžitě vyplaceli důchody. Aha. Okay? Bez toho, aniž by ti rodiče tady v životě nebyli, v životě neplatili do žádného sociálního penzijního systému, ale prostě ona požadovala, aby se jim okamžitě začaly vyplácet starobní důchody. Mimo jiné to byl tady velký problém, protože za posledních 10 nebo 15 let tady ve velkém Číňané a Indové začali tahat všechny svoje rodiče, prarodiče a já nevím co všechno a všichni samozřejmě začali chodit k doktorům, začali pobírat starobní důchody, když už měli oni léta a tak dále. No a jednoho dne se prostě rozhodlo, že Kanada to stopne a byl zákaz pro všechny, že? Takže kdybych já tady chtěl přivést svoje rodiče, tak jsem nemohl. Mm. Díky tady těmto lidem, kteří prostě totálně zneužívali systém. Nicméně, ano, jsou tam, je to promícháno ve vládě, jsou tam všichni možní, všechny možné rasy, všechny možné národnosti, ale stanou se tady tyto výjimky a divil jsem se, že tato poslankyně uspěla, protože většinou všechny tady ty pokusy byly v minulosti prostě smeteny ze stolu, ale něco, jak říkám, tady je vidět, že se něco děje, poněvadž ona dala návrh, on to není jako zákon, ale je to prozatím jako návrh, je to její osobní takzvaný bill, který je prozatím jakoby návrh vládě, aby studovala, sledovala a dala peníze na výzkum problému islamofobie. Ona to zaobalila tak, že se nesmí kritizovat žádné náboženství, ale vždycky tam dopsala do toho a zvláště islám, nebo a zvláště bojovat proti islamofobii. Jo? Všichni to tady hned kritizovali, říkali, no tak to je jasné, ta píše, ta prostě a dobře se bije za islám. Ne, že jí nejde o žádné jiné náboženství, protože proč tam není nechci útoky proti křesťanství, nechci útoky proti židům, nechci útoky proti ničemu. Ne, to tam není. Takže ona prosadila tady tenhle osobní jakoby návrh a vláda má 240 dnů na to, aby udělala nějaké rozhodnutí, jestli teda to má nějakou váhu, nebo to je nesmysl, anebo se tím budou dále zabírat a tak dále, jo. Byly proti tomu velké protesty, například v Calgary okamžitě organizovali velké protesty, okamžitě byli v médiích samozřejmě rasisti a xenofobové a antiislamové, teda islamofobové. To byla kritika náboženství. Ano. Ještě než to vůbec to splatnost. Takže byly proti tomu velké protesty, byla tam policie u toho, byly tam nějaké tahanice, strkanice, pár lidí zatčených, no a oni to poslanci schválili. Ve velké většině jí to poslanci schválili dokonce a to jsem rád, že to tak funguje, dokonce vydali seznam, tady když člověk chce vidět, jak kdo hlasoval, tak si prostě najde seznam, který z poslanců jak hlasoval a já tomu říkám takzvaná příručka pro příští volby. Takže National Post, což jsou noviny, tak tady přímo vydali tady tenhle ten jmenný seznam na svých stránkách. Což jsem byl překvapen, ale vydali ho. Samozřejmě konzervativci volili proti, všichni liberálové, zelení a NDP, to jsou noví demokrati, tak ti volili pro. Byl jsem překvapen, s jak velkou většinou tady toto prošlo. Existují v Kanadě nějaká teritoria, které projevují, řekněme, odstředivou tendenci od nějakých direktivních nařízení, centralistických nařizování z Ottawy? Samozřejmě, Quebec. Jo, tak Francouzi, jasně, ale myslím jako přímo z Kanadě, jako takhle. A nebo všichni víceméně respektují a stotožňují se s tím, protože jak jsi říkal v tom Calgary, což je Alberta, že jo, potom Britská Kolumbie, což je Vancouver a tak dále, ti tam demonstrovali, to znamená ti tak až nebaští, ne? Ta různá nařízení právě z Ottawy a centrálního charakteru. A já bych neřekl, že by se to dalo nějak moc rozdělovat, tak to Alberta byla vždycky
více jakoby konzervativní stát, nebo provincie teda, pardon, konzervativní provincie, v Albertě jsou ty ropné písky, že tam je hodně biznisu a tak dále, Jo. takže ti vždycky stáli na straně konzervativců, na straně biznisu, Jasně. a kdežto Britská Kolumbie byla více liberální, tady je tepleji, že stahují se tady všichni ti uplakánkové, všichni ti sluníčkaři, takzvaní ti snowflakes, všichni ti zástupci pro ty gay rights Jasně. a ty všechny LBTQ a nevím, jak jim všem říkají, jo, takže tady se to snaží tlakat hodně a protestovat a tak dále a stát za všemi liberálními hodnotami, když to Alberta je přesně opačná. Jak je to s ostatními provinciemi, v podstatě nevím, ale jak říkám, třeba takový Quebec, ten je kolikrát vyhraněný proti určitým věcem, no a v Quebecu jsou teď v poslední době taky díky tomu M103 tady této pakistanské poslankyně problémy, protože tam vlastně se střílelo v té mešitě, tam byla ta záhadná střelba, kdy jo. původně, jak jsme se o tom kdysi bavili, tam měli být tři střelci křičíc Allah Akbar a najednou z toho byl jeden bílý střelec, který nic nekřičel a který byl podporovatel Trumpa údajně a takže tam jsou teďka dost jako problémy, protože očividně podle toho, co čtu, tak v Quebecu se lidé zvedají, poněvadž tam údajně tady ty islámské komunity začaly všem přerůstat přes hlavu a ony mešity. A Quebec podle všeho tak je hnízdo těch nejagresivnějších imámů. To, co vidíme v Anglii a v Německu, kde ti imámové káží prostě pro... Káží muslimům, aby zabíjeli křesťany, aby zabíjeli židy hlavně a tak dále, tak to je v Quebecu velice časté a nikdo nic nepotírá. A právě už se začali ozývat lidé, že co to je za nesmysl, jak to, že imamové tam vykřikujou zcela jasné, rasistické, nenávistné vyzývání k vraždám a tak dále věci a nikdo je nezatýká. A jak to, že někdo napíše na Facebook, tady byl případ, kdy někdo tady napsal nějaký kluk na Facebook jenom takhle, že na Facebook myslím jednete mešity, dávejte si pozor na snajpry, okamžitě ho zatkli a dostal podmínku. Takže proti tomu se začíná zvedat teďka vlna odporu, co tohle to je za nesmysl. A na tom je jasně vidět, že, jak říkám, že se tady něco děje, že tady je tvrdý, tvrdý tlak prostě, tak jak v té Evropě, v Anglii, na to, aby se tady neřeklo ani neceklo a proti imámům a proti mešitám a ti si můžou vykládat a tam, co chcou. Možná ta Kanada představuje jakési zadní vrátka pro islamizaci, když to v té Americe zatím ještě tak nevychází díky Trumpovi, tak o to více budou tlačit v té Kanadě a postupně se to bude rozlévat, nebo aspoň mají ten plán do Spojených států, ne? Já si nejsem jistý, jestli je to na vzestupu. Já si spíš myslím, že se o tom začalo mluvit a že se to dostalo teprve teďka na veřejnost díky Trumpovi. Protože očividně tohle to už byl dlouhodobý problém. Ty muslimské komunity, ty mešity tam a podobně v tom Quebecu, to tam nevzrostlo ze dne na den. Tohle je očividně dlouhodobý problém. Možná to začíná eskalovat více, ale kořeny už to tam mělo dávno. Tak, pojďme na další zprávu. Před několika dny byli napadeni izraelští demonstranti v Kanadě palestinskými mladíky. Ti byli nazváni teroristy a fašisty. Naopak den předtím napadla v Americe skupina Izraelců profesora palestinského původu a ti byli také označeni podobným způsobem. Mně se hrozně líbí, jak po sobě všichni hází tyto nálepky. Každý je fašista, nacista, rasista, xenofob. Už je takový, už bychom mohli říct, pokud můžeme použít tento terminus technicus, globalistický folklor. To se to úplně vylučuje, takový oxymoron. Házet po sobě těmito nálepkami. Co se v těchto dvou případech odehrálo, Láďo? Já detaily moc nevím, já jsem se o to moc nezajímal, protože jsem neměl zrovna čas tady tyto články moc pročítat, ale zarazilo mě to, jak se vlastně obě dvě strany, přesně jak říkáš, obě dvě strany byly těmi samými médií během jednoho nebo dvou dnů, rozdíl jednoho dvou dnů, byli hned o nálepkování jako fašisti a xenofobové a anti-židi, anti-islamov, anti-palestinci, prostě a dobře, jeden už neví, kdo je, jak jsem napsal, kdo je třídní nepřítel tady, jo, už ztrácí kontrolu teda. Takže
Je to velice vtipné, ale je to tendence, která se dá vidět v poslední době, kdy opravdu, když sleduju sociální média, tak tam lidé po sobě štěkají, ano, hažou tam po sobě nálepkama, mnozí z nich už neví vůbec, co znamená, jo, ale v podstatě taková zásada je, kdokoliv nesouhlasí s mým názorem, no tak je, tak musí být fašista, nebo musí být xenofob. A když jsem barevný navíc, a ten druhý, který se mnou nesouhlasí, tak je bílý, no tak je to úplně jasné, že? Takže se už dochází tady úplně k velkým paradoxům. Jako. Takové paradoxy mediální. Intka v Kanadě si stěžovala na diskriminaci jejich dětí muslimskými žáky. Muslimské děti nekamarádí s nemuslimy, drží se stranou, protože se nemuslimové prý špatně oblékají a jí špatné jídlo. Muslimské děti vykládají svým spolužákům, že Bůh je jen jeden a ten má rád pouze muslimy. O co jde v případě této Intky? Víš o tom něco blíž? Byl s ní natočený rozhovor ve škole. Myslím, že to bylo v Ontáriu. Ontario má dost velké problémy s muslimy. Také to vypadá v posledních týdnech, dá se říct, také to vychází víc a víc na scénu. V Ontáriu je velmi silné zastoupení různých muslimských organizací. Je tam organizace velká, kanadsko-americká muslimská, jejíž jméno jsem teď zrovna zapomněl, ale má tam zastoupení, jsou spojení s organizací Muslim Brotherhood, muslimské bratrstvo, které mimo jiné má podporu i one pakistánské poslankyně. Bylo tam napsaný článek, že vlastně muslimské bratrstvo má spícího agenta v kanadské vládě a ten se probudil a tou je ta pakistánská poslankyně. To je ta Ikra Khalidová. Tak a muslimské bratrstvo má ještě několik podorganizací a jedna z těch podorganizací minulý rok rozdávala v Torontu na náměstí, a teď nevím, jestli to bylo na náměstí u univerzity nebo na náměstí ve městě, tak rozdávali pamflety na nějakou knihu o islámu a v těch pamfletech bylo mimo jiné i napsáno nebo zvýrazněna pasáž, která zdůvodňovala bití žen. Nebo vůbec tam byl návod, jak správně mlátit ženu. To by si měl sehnat a přichýst nám to tady, mě by to se zajímalo. Nevím, jestli by se mi to podařilo, ale můžu se na to někdy podívat. No. Je tam napsáno, jak mlátit ženu, aby to nebylo poznat, jo, a tak dále. No a pak tam bylo ještě napsáno, že vlastně ženám se to líbí, i když jakože na tom není vůbec nic špatného, protože ženám se to líbí, protože pro ně je to projev lásky. A to je úplně něco jiného, jako v té mešiti tady u nás na tom Černém mostě, jak to bylo natočeno tuším v roce 2006 ještě dokonce. To nevím, o co se jednalo. No, kde tak jeden imám právě kázal o tom, jak být ženu tak, aby se to nedalo poznat. Holí přes záda a tak dále na místa, která nejsou vidět a tak dále. Bylo to natočeno skrytou kamerou. Ano. No, takže ona tato podorganizace muslimského bratrstva rozdávala tady tyto pamflety. Takže co se tak dočítám, doslychám v poslední době, tak s Ontario má také spoustu problémů s těmito muslimskými komunitami. A můžu říct, že v Ontario, třeba v Torontu, Toronto je daleko více promícháno barevnýma rasama. A i muslimama. Daleko víc třeba, než tady jsme ve Vancouveru. Tady Vancouver vůbec jako takové problémy nemá. Tady jsme více obsazení jako čínskou, hodně jako čínskou komunitu. Vancouver má největší hustotu čínské komunity vůbec na severoamerickém kontinentu. Ale tam je to, v Ontariu je to trochu jiné a já můžu říct, že v Torontu, když jsem byl před lety, tak jsou tam čtvrtě, přes které radši projet rychle autem jenom a nezastavovat. A tak mi to připadalo. Jasně. A tudíž tento rozhovor s touto Intkou byl natočen ve škole, kdy ona si tam stěžovala, že prostě tam dochází k diskriminaci žáků ze stran muslimských dětí, kdo zrazantní. Říkala, že její dcera prostě vždycky přijde domů s něčím, co jí vyrazí dech, že třeba dcera přišla domů a řekla, mami, proč se modlíš k Bohu, když Bůh tě nemá stejně rád? Tak ona na ní hleděla a říkala, kdo ti to říkal? No, mi to říkala moje spolužačka a jí to říkala maminka, že pán Bůh má rád jenom, že Bůh má rád jenom muslimy a nenávidí všechny ostatní. Děti muslimské prostě jakoby odstrkujou ty ostatní, protože se neoblíkají, tak jak správně se neoblíkají, nejí správné jídlo, jí špatné jídlo a nejsou muslimové. Jo? Už v těch dětech je rodičema pěstována jakoby
nenávist ke všemu nemuslimskému. A na to si ta Intka stěžovala, otevřeně o tom mluvila a my jsme seděli s manželkou, tak jsme se dívali vyloženě nadšeně na to, protože kdyby byla bílá, kdyby to řekla bílá, tak už dávno pro ní přišli policajti. No jasně. To o tom není vůbec žádné debaty, ale jelikož byla muslimka s těžkým akcentem, teda muslimka Intka, s těžkým akcentem ještě, to znamená, že nebyla tady vůbec narozená, že byla sama emigrantka nedávna. Co má dělat najednou. Tak neví, co má dělat. Nicméně média nemají problém, nebo tady tihle sluníčkáři nemají problém nalepkovat tyto lidi jako rasisty, poněvadž nedávno se rozohnil jeden profesor z americké univerzity, který je Černoch, bylo to z jedné přední univerzity, teď nevím, jestli v Kalifornii, nebo někde jinde, a ten se smál, ten říkal, že dostává nenávistné e-maily a facebookové nenávistné poznámky, že je rasista, poněvadž ten řekl taky něco proti muslimům, jo, takže okamžitě on tam napsal článek, tak když já jsem byl napsán rasistou, tak už je jasné, že to postavené na hlavu celé. Takže k tomuhle jasně. Ještě před písničkou tady načneme další téma. Kandidátka na předsedkyni konzervativní strany Kelly Lejčová navrhla pro všechny čerstvě příchozí osoby do Kanady takzvaný test hodnot a tolerance. Ne pouze pro muslimy, ale celoplošně pro všechny. Samozřejmě s jejím přístupem nastaly problémy. Co obnáší tento úžasný test hodnot a tolerance a s jakým se to setkává ohlasem? Zase je to rozděleno. Já bych ještě k tomu ohlasu něco řekl. Já začínám pozorovat, že i když se Kanaďané ozývají, že tady začíná docházet k situaci jako za Obamy, to znamená před volbama Trumpa, kdy spoustu lidí, kteří zastávají takzvaně jakoby zdravý rozum, normální hodnoty, tak se přestávají moc veřejně ozývat, poněvadž na ně tady tihle sluníčkáři a všichni útočí ve velkém. Spirála mlčení. A já začínám pozorovat tady tyto tendence taky. A my se samozřejmě to vyvrcholí v to, že tady bude zvolen agresivní konzervativní kandidát v příštích volbách. To se docela vsadím. Jestli se tady něco nezmění, tak tady budeme mít, já neříkám, že druhého Trumpa, třeba tady budeme mít někoho jakoby chytřejšího, ale v určitém ohledu, ale vsadím se, že to budou konzervativci. Liberálové, ti mají tak zničené jméno teďka, Justin Trudeau tak zničil jméno. A teď si ho ničí v podstatě tady těmito projevy svými, že není absolutně ochoten nic dělat. A to není jenom podporou muslimů, to je to vlastně, že tady vyšlo najevo, jak posíláme zbraně do Saudské Arábie, jak posíláme lidi na Ukrajinu, jak posíláme další finanční pomoc teroristům v podstatě, jo. Takže, nebo organizacím, které jsou přímo spojené s teroristickými organizacemi. Jak se podporuje Palestina ve velkém. To tady začíná úplně jakoby vřít krev lidem. Ale zjišťuju, že se přestávají nějak moc jako ozývat. Nicméně, že začínají, nechcou se tak moc ozývat, jako v poslední době. Takže, jak na to reagujou, na tady tuhle, na ten test hodnot a tolerance? Přišlo to s velkým ohlasem, samozřejmě to přišlo hned s velkým protiútokem také, že je to rasistické. Nicméně, ona to vysvětlovala velice jednoduše tím, že se nám tady v poslední době začínají projevovat tendence, kdy spoustu migrantů do Kanady sympatizuje s názory, které jsou totálně proti jakýmkoliv hodnotám Kanady, poněvadž když tady přijdeš jako emigrant a potom žádáš o kanadské občanství, tak dostaneš takovou knížku a tam je seznam všech těch takzvaných kanadských hodnot. Jo. Jak je to soucel, ty kanadské hodnoty? Je tam prostě, že Kanada stojí za rovnoprávností žen, mužů, rovnoprávnosti všech vyznání náboženských, pro absolutní demokracii, pro absolutní svobodu slova. Prostě to klasické, ty klasické věci, že žádná, prostě a dobře, žádná diskriminace, nulová diskriminace, a na to se tady v Kanadě dává velký důraz a týká se to třeba diskriminace jako v práci a podobně. Jo? Někdy je to přehnané,
Někdy bych řekl, že je to dost mimo zdravý rozum, ale zase můžu říct z druhé strany, že jsem tady pozoroval v pracovním prostředí, že je to i k něčemu dobré, že se tady vytřídí ti špatní živlové, jakoby. Chtěl bych to přirovnat k tomu, že když jsem třeba přijel do Čech, tak mi bylo, můj otec dělal ve Škodovce, a když mi tam někdy vykládal, co si tam třeba mistři a nebo vedoucí dovolovali k lidem, nebo když slyším, co se děje třeba v Hyundai nebo v některých těch korejských, ta Kia, tak to by tady nehrozilo. Jo, takové jednání s lidmi a tak dále, to by tady nehrozilo. Takže ono je to k něčemu dobré, jako jo, ale v podstatě ty kanadské hodnoty jsou takové ty, jak všichni víme, prostě demokracie, tolerance a podobně. Takže tato Kelly Leach, tak ta prostě říkala, že tady máme migranty, kteří tyto hodnoty zásadně neuznávají. Otevřeně je neuznávají. To znamená, že ona říkala, že prostě by se mělo začít s testem, s přijímacími pohovory při řízení o permanentní pobyt v Kanadě. Tak já se teď nemůžu vymáčknout rychle. Tak by se mělo začít s přijímacími pohovory při tomto řízení a v těch pohovorech by měly být obsaženy všechny otázky, kde by se měly ptát, jaký máš názor na rovnoprávnost žen, jaký máš názor na ostatní náboženství, myslíš si, že je islám nade všechny ostatní náboženství a tak dále a tak dále, aby jsme vytřídili zrno od plev takzvaně. No, tak oni stejně odsouhlasí cokoliv, stejně jako jezinky, které klepaly na smolí jeden prstíček a potom stejně ho odnesli, že? Takže oni odsouhlasí opravdu všechno. Tomu, že ono záleží zase, jak sofistikovaně by chtěli tento program udělat, že jo? Protože když se tento program bude skládat, když budou ty interview, ty pohovory dělat třeba muslimové nebo někteří lidi, kteří mají zkušenosti s islámem, budou někde z těch zemí, tak ti budou velice rychle schopni rozpoznat, jaký ten člověk je, že? Takže ono by záleželo, to by vyloženě ano, může to být totální šaškárna, při které se nezjistí vůbec nic, ale taky když se do toho budou chtít opravdu pustit, tak můžou opravdu najít tyto individua. Takže je to otázka, no, ale je to v každém směru je to cesta správným směrem a neřekl bych, že se to setkalo až s tak velkými protesty, které bych čekal, ale protesty tam byly, jako samozřejmě se to hned zvrhlo na rasismus a xenofobii a islamofobii samozřejmě okamžitě a tak dále. Posloucháte Svobodný vysílač CS, od mikrofonu vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio. Dnešním hostem pořadu Hovory u klábosnice je Láďa z kanadské a britské Kolumbie a povídáme si o Kanadě v kontextu určitých prvků a tendencí islamizace, které se v Kanadě začínají promítat čím dále tím více. Tak my si zahrajeme chvilku písničku, po písničce budeme pokračovat dalšími zajímavými zprávami z tohoto regionu, po případě z tohoto státu. Takže zůstanete s námi, po písničce jsme tu u vás zpět. Hezký večer. Písnička nám doznívá, takže nás tu máte opět zpátky v druhé polovině dnešního pořadu Hovory u klábosnice. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na Svobodném vysílači CS. Dnešním hostem ve studiu je Láďa z Kanady, se kterým probíráme islamizační prvky Kanady, ve které se tento fenomén islamizace poslední dobou velice široce rozmáhá. Láďo, víte ještě jednou u nás. Zdravím zpět posluchače, zdravím tě, Vítku. Tak, půjdeme dál. Kanadská ministryně zahraničí Chrystia Freelandová prohlásila, že její ukrajinský děda byl bojovníkem za návrat svobody a spravedlnosti na Ukrajině. Ovšem zapomněla dodat, že ten její děda pracoval pro nacisty v oboru propagandy, kdy mimo jiné ospravedlňoval vyvražďování židů, byl tvrdým zastáncem nacismu, napsal oslavné ódy Hitlerovi na jeho 51. narozeniny, oslavoval bombardování Anglie a dokonce popsal Polsko jako zasviněnou zemi židy. Cituji doslova. Takže to je hezký životopis předka ministryně zahraničí. Takže Láďo, kdo vlastně je Chrystia Freelandová, kanadská ministryně zahraničí, a ten její děda, víme o něm ještě něco více? Ano, takže ona paní Freelandová bývala novinářkou.
a bývala novinářkou známou za své nenávistné postoje vůči Rusku a za své... Je taková Savčenková. No a základný přístup k novodobé ukrajinské vládě, to znamená po Majdanové vládě. Z nějakého důvodu se objevila v kanadské vládě zčista jasná. Náš nynější premiér Justin Trudeau ji tam jmenoval v lednu. A v Otavě podle všeho byli dost zaskočeni ve vládě, protože vyměnil pana Stéphane Dion, který byl do té doby ministrem. Bylo to z ničeho nic, jakoby bezdůvodně. A nikdo tomu v Otavě nerozuměl a doteďka se spekuluje o tom, že tohle totiž není proces, který se stane ze dne na den, tohle se musí připravovat dopředu už měsíce. Takže tento proces její výměny nebo výměny pana Diona musel být zahájen ještě před americkýma volbama. A spekuluje se o tom, že milý Justin Trudeau počítal s tím, že vyhraje Hillary Clintonová, takže se bude očekávat od Kanady, že Kanada bude mít tvrdý antiruský postoj a chtěl si tím upevnit jakoby pozici ze spojený s novou vládou, Clintonovou vládou, tím, že bude dosazovat do vlády tady tyto maniáky. To je to, co jsem se o tom dočet, že to jsou spekulace v Otavě, jako ve vládě. No, takže on dosadil paní Freelandovou na pozici ministryně zahraničí. A paní Freelandová se plácala po zádech celou dobu, že je vlastně vnučkou velkého bojovníka za spravedlnost, za demokracii a za Ukrajinu. Její děda, a někdo se podíval na onu historii, po té, co se dostala do vlády, a zjistili, že její děda pracoval za německé okupace v deníku, který byl zebrán židovskému majiteli, tak tam začal v onom deníku pracovat a začal psát pro německou vládu, v podstatě pro Hitlera. Začal psát protiruské, protižidovské články, propagandu v podstatě. Byl přímým zaměstnancem jednoho německého propagandisty, a teď nevím, jak se jmenoval, jestli se jmenoval Hank, to jsem teď zapomněl. Já už jsem to zavřel teďka. Že ten člověk byl nakonec odsouzen a pověšen za podílu na vraždu, na vyvražďování Židů. Za přímou účast, tady na to myslím. No, tento děda se přestěhoval během války z Ukrajiny do Polska, tam psal, jak si již zmínil, oslavné ódy na Hitlera, velice oslavoval bombardování Anglie. Prostě a dobře, to byl jeden z hlavních propagandistů nacistického Německa pro onen region, pro region Polska a pro region Ukrajiny, to vypadá. No, měl za úkol od svého šéfa, od onoho pana Hanka, vyvolat nesváry v židovské komunitě na Ukrajině svými články, svým působením, v čemž prý byl velice úspěšný. A při postupu sovětských vojsk ho, myslím, přemístili potom do Německa z Polska, když už jim hořela koudel. A on se teprve po válce nějak z Německa, myslím, že ve 46. se mu podařilo potom dostat do Kanady. No a proto tady máme paní Freelandovou, že jo. Takže to byl zatvrzelý nacista, byl to jeden z hlavních písal propagandy pro fašistické Německo a tímto se paní Freelandová, nebo ne, tímto se ona nepyšní, to samozřejmě opomněla vůbec kdy zmínit, ale pyšní se tím, že její děda se zastával prostě Ukrajiny a svobody Ukrajiny. Paní Freelandová byla na Ukrajině, dělala rozhovor s Porošenkem, dělala rozhovor i s Jaceňukem, ještě jako novinářka. Byla velice aktivní ve spolupráci s Clintonovou, když byla Clintonová v US State Department. Shodou okolností, když byl Majdan na Ukrajině a ve stejný čas, když Rusové vydali telefonní záznam paní Victoria Nuland, kde se domlouvala
hlas a americkým ambasádorem na Ukrajině, koho dosadí do vlády hned po puči, že Jaceňuk je jejich člověk, tak zrovna v tu dobu, kdy Rusové vydali tady toto, kdy se tohle to dělo, kdy se děl Majdan, tak tady paní Frielandová psala velké články v Kanadě i ve Spojených státech o tom, jak je třeba Ukrajinu osvobodit od Rusů a od toho tyrana Janukoviče, jo. Ten bývalý prezident a tak dále a tak dále. Jo, začala tady psát, prostě chrlít jeden článek a jeden rozbor za druhým situace. Mimochodem, takže přesně v součinnosti s americkým department. Jo. Mimochodem, když jsme u té Ukrajiny, já to budu detailně rozbírat s Nevou Liskovou, ale když jsme u té Ukrajiny, tak všichni majdanisté, kteří podporovali Majdan v Kyjevě, utíkají naprosto pryč, včetně Jaceňuka. Například největší ukrajinský patriot Kolomojský, tak ten převedl všechny svoje peníze do zahraničí a utekl do Švýcarska, dokonce odmítl i vysokou funkci na Ukrajině. Dále bývalý premiér právě Jaceňuk, tedy premiér pro majdanovské vlády Petra Porošenka, rozprodal všechen svůj majetek, odvezl ukradenou miliardu dolarů a už žije v Miami na Floridě. Taktéž ministr hospodářství pro majdanovské vlády Abromavičius už odešel s nakradeným majetkem do Paříže. Tam třeba odešla i bývalá zástupkyně ministerstva vnitra pro majdanovské vlády Zgulaceová, další pro majdanovská představitelka Dekanojcová také svolala tiskovku, kde prohlásila, že všechno, co jsem chtěla udělat, jsem už udělala. Tady utekla také pryč, tady je ovšem problém, že nikdo vlastně neví, co ona udělala, ona udělala vůbec nic. Další ministryně financí třeba pro majdanovské vlády Jaresková úspěšně utekla i s nakradeným majetkem. Nejlepší bankéřka pro majdanovské frakce v Kyjevě Gontarevová podala demisi a také utíká. Tam mimochodem svůj majetek převádět do zahraničí nepotřebuje, protože už ho tam převedený má. Ale utíká samozřejmě i mnoho dalších a dalších lidí. To znamená, všechna ta kompletní politická reprezentace, která zosnovala ten Majdan a která se dostala k moci, tak všichni nakradli majetek a z Ukrajiny utíkají. To jenom, abychom si opravdu udělali obrázek o tom, jak současný stav dnešní Ukrajiny vypadá. Ano, a ještě si opomněl třeba takovou paní Tymošenkovou, která byla velice kontroverzní, která s manželem údajně nakradla předtím spoustu peněz, která byla také zapojena v oněch pokusech o barevné revoluce ještě před Majdanem a které manžel žije tady ve Vancouveru. Jsem se dozvěděl. Mimo jiné, kromě, a ještě jsem se od jednoho Ukrajince dozvěděl, že to tady má asi přechodné bydliště, že on prý údajně má žít v Čechách částečně. Čechy a tady Kanada. A plus její dcera v Německu, že? Takže oni se asi budou pohybovat takto, ale vím ze svých zdrojů, že tady mají několik velkých nemovitostí nakoupených v Kanadě. No, a že se tady objevují. Ale což není nic překvapivého, protože Kanada od jak živa, jak jsem říkal, byla hnízdem všech teroristů a zlodějů a všech tady těch křiváků, tak Kanada je miluje, absolutně je miluje. No, k tomu se právě dostaneme další zprávou. Nová kanadská liberální vláda ve spolupráci se stranou zelených se rozhodla opět financovat UNRWA. WA, ano. Ano, což je organizace při OSN pro podporu Palestiny. Ovšem háček je v tom, že se této agentuře UNRWA mnohokrát prokázalo financování teroristické organizace Hamas. Takže oni podporují vlastně tu agenturu, která podporovala organizaci Hamas teroristickou. Rozhodli se to samozřejmě provést v tajnosti, aby se to konzervativisti a samozřejmě kanadská veřejnost dozvěděli co nejpozději, čili až ty peníze budou převedeny. O co tady přesně jde, Láďo? Ano, tato organizace je přímo organizací spojených národů, určená organizace pro pomoc finanční Palestině proti Izraeli. Tato organizace, bylo zjištěno, že přímo financuje teroristické akce Palestinců vůči Izraeli a nejenom vůči Izraeli, ale i v jiných částech světa. Učitelé, takzvaní učitelé této organizace, UNRWA, tak se netajili nikdy s tím, že učí nenávistí vůči Židům a vůči křesťanům.
A když se na to někdo díval v poslední době, tak vlastně jsem četl takový velký rozbor o tom, že se dívali přímo na Facebookové stránky těchto učitelů, kde tito učitelé, myslím jako z palestinských škol, ta UNRWA, tam má přímo školy v Palestině, ano. A učitelé z těch škol tam pozují se samopaly, pozují tam s neprůstřelnýma vestama a přímo na svých facebookových stránkách podle komentářů píšou prostě, vyzývají k nenávisti židům, k podávání židů, k zabíjení židů, kde je můžeš potkat a podobně. Je to něco, jakoby, jako když slyšíš ty imámy v těch mešitách. No, jasně. Takže tato organizace, této organizaci byl utnut finanční tipec pod vládou minulého premiéra Harpera, pod vládou konzervativců. Nicméně náš Justin, hned jak se dostal k vládě, tak se rozhodl toto opět obnovit, to financování. No a rozhodl se to udělat lišáckým způsobem po tajnu, tak aby to konzervativci nezjistili, aby se to nedozvěděla kanadská veřejnost, aby se to nedalo už zastavit, až dokud to už nebude prostě, jak se říká, dokud už peníze nebudou pryč. No, přišlo se na to, takže teď tohle bude další problém Justina tyhle ty věci vysvětlovat. Nicméně je tady zajímavý úkaz také, kdysi se absolutně kopalo za Izrael, za izraelská práva. Izrael nikdy nemohl udělat nic špatného, za vším byla vždycky Palestina, Hamas byl teroristický, Palestinci byli teroristi a tak dále. No a dnešní době se to začíná v poslední době obracet. Začínají být propalestinští, najednou vidíš ten trend, a nejenom v Kanadě, to není jenom v Kanadě, tohle sleduju ve všech státech a je to možno sledovat i v Americe. Takže ty výnosy OSN, zeďnářku, Chrámová hora a tak dále, že vše arabské najednou, respektive palestinské. Ano, takže opět není to náhoda, opět to člověku musí připadat, že je to jakoby centralisticky řízené od někud, protože není náhoda, že všechny tady ty věci se začínají najednou otáčet ve všech zemích najednou. A Kanada, jak říkám, ta má historii takovou, že opravdu vždycky financujou tady tyhle ty všechny záhadné organizace, z kterých se najednou vyklube, že jsou organizace teroristické a podobně. A tyto organizace mají přímo tady v Kanadě zastoupení, že oficiálně. Myslíš si, že tak činí proto, že jsou vykrmení penězi z ropy těch monarchií v Perském zálivu? A nebo tak činí z nějakého jiného důvodu? Jsou v tom pouze peníze, myslíš? Na tohle bohužel nemůžu odpovědět, to nemám moc tušení, četl jsem hodně různých tezí na to, samozřejmě ropa v tom dělá, ropa má v tom velký podíl, ale co dalšího je zatím, těžko říct. Jak říkám, jelikož sleduju tady ten obrat situace, co se týká islamizace, co se týká lepšímu přístupu k Palestině najednou, odklonu od Izraela a tak dále, jelikož to sleduju všude, tohle bude nějaký takzvaně nařízený trend. Jak už jsi zmínil, Kanada ovšem velmi miluje teroristy a jak jsme si prozradili a v této souvislosti bychom si mohli něco povědět o ženě jménem Rasma Youssef Odehová. Ta získala podvodně občanství USA a je odsouzenou palestinskou teroristkou za bombový atentát v Izraeli a neúspěšný pokus o atentát na britskou ambasádu. Co o ní víš, Láďo? Ona totiž je spoluorganizátorkou dalších frakcí a tak dále. Pověz nám něco o ní. Měl jsem velkou radost, když jsem toto četl, protože mám vždycky škodolibou radost, když všem těm sluníčkářům a bojovníkům za práva a svobody něco vybouchne přímo v rukách do tváře. Takže tohle je takový klasický příklad. Ona, Říkáš, vyvolává explozivní salvy smíchu, jo? Ano, ona paní Odea, nebo Odeová, jestli tak budeme chtít říkat, tak byla v 70. letech odsouzena v Izraeli, je z Palestiny, a byla odsouzena v Izraeli za atentát na obchod nějaký, kde vybuchla bomba a zabila dva izraelské studenty. Za to byla odsouzena, nevím ke kolika rokům vězení, nicméně byla propuštěna do Palestiny v rámci výměny zajatců. Takže si tento trest neodseděla.
Pak jí byla prokázána spoluúčast na neúspěšném bombovém útoku na britskou ambasádu. No, takže paní Odelová zbalila pět švestek a utekla do Ameriky. A v Americe se zjistilo, a nevím kdy a nevím jak, zjistilo se to už za Obamy, ano, oni to zase hned přičítali Trumpovi, hned když vyskočily Jasně. první zprávy, tak okamžitě za tím byl Trump. Jenomže problém byl, že potom, když vyskočily další zprávy o tom, tak se zjistilo, že to její řízení o podvodném získání občanství už začalo v roce 2012 nebo 2013, myslím. Takže za Obamovy vlády. Takže žádný Trump. A zjistilo se, že ona lhala na své aplikaci pro permanentní, pro zelenou kartu, kde vůbec nenapsala o své minulosti, napsala, že nebyla trestaná, že žádné problémy neměla, nenapsala vůbec nic o Izraeli a tak dále. Takže teď to vyskočilo nahoru, vyskočilo na veřejnost, teď, v roce 2012. A procházela soudními řízeními, které se jí dařilo celou dobu oddalovat. Nicméně teď dostala v podstatě od americké vlády nůž na krk. Buď půjde do vězení, asi jenom myslím na 15 měsíců, za lhaní na žádosti o americkou zelenou kartu a posléze o občanství, protože tam musíš znovu vyplňovat tyto věci, takže vlastně lhala jakoby dvakrát jí to dali. Takže 15 měsíců do vězení anebo deportace a ztráta amerického občanství. A i když to si myslím, že to americké občanství možná seberou tak, jak tak, i kdyby šla jenom do vězení a potom ji, myslím, deportuje. Nevím, já si myslím, že asi jo. Takže ona si vybrala, že odjede, nicméně ještě jednou se jí podařilo oddálit soud. Ten soud má být v květnu a ten soud byl odložen na základě toho, že řekla, že byla v Izraeli ve vězení mučena. To u ní tím utrpěla takzvaný post-traumatic disorder, to znamená, nevím, jak se to řekne česky. Posttraumatická jako poruchu nějakou, ne? Ano, po nějakém šíleném zážitku, ano, že měla poruchu a že se s tím dopotýká dodnes a Ale ona má poruchu, že když hodila do luftu ty dva studenty, tak určitě má poruchu, že jo? Ona je celá poruchaná. Ano, a že vlastně díky té poruše, kterou zažila z toho mučení v izraelském vězení, Jo. díky tomu si neuvědomila, že vlastně, díky tomu zapomněla to tam napsat na tu aplikaci, že vlastně byla teroristkou odsouzenou. No, takže soud to bohužel jako přijmul a v květnu se bude rozhodovat teda, co dál. Jestli teda odjede nebo neodjede. A já jsem si stoprocentně jistý, já bych dokonce si dovolil na to vsadit, že ona se objeví v Kanadě, že ji Kanada přijme tady, dají jí snad možná i čestné občanství. Ale jako to není samozřejmě nikde oficiálně napsáno, ale já říkám, já se vsadím tady za tohle. No ale ona pana Odea byla spoluorganizátorkou toho pochodu žen, toho Women's March, že jo? Byla po spoluorganizátorkou toho dne bez ženy, který byl organizovaný stejnou organizací, kdy vlastně ženy měly přestat ten den, vyzývali ženy v Americe, ať přestanou ten den pracovat, ať nejdou do práce, ať nesouloží, ať nevaří, ať nic prostě, jo, aby si všichni uvědomili, jak to bude vypadat bez žen a že Trump všechny asi nažene do koncentráku a splynuje, nebo já nevím, co tím chtěla říct. Mimo jiné je ona spolu s ostatními, mimo jiné takhle, ještě spolupracuje na těchto Women's March a na tom Dní bez ženy, tak spolupracovala třeba s takovou Angelou Davis, která je Ty stále píšou nic nějaký, ne? stalinistickou profesorkou, která Jo. vyloženě zastává se jako Stalina otevřeně a vůbec toho, co propagovala a tak dále, to je taky nějaká pomatená. Jo. Nedíval jsem se víc na ní, jako jo. No a potom tam mají nějakou Bata Sharia, která je Jo. vlastně byla členkou nebo podporovatelkou v podstatě teroristické organizace Black Panthers, protože to Aha. nebylo nic jiného než teroristická organizace v Americe.
A hrdě se hlásí k maoismu, že jo, jednoho maoistu jsme měli v Evropské unii, Barroso, že? Ano, takže a to chyba takže tyto, kariáty. ano, takže takovéto charaktery plánujou tyto akce, stojí za těmito pochody žen a za těmito protesty žen proti Trumpovi a mimo jiné jim bylo ještě prokázáno, jim a jejich spolupracovnicím v Británii psal o tom britský tisk, že oni přímo vyzývají k militantním přístupům. To znamená žádné protesty mírové, ale přímo vyzývali kolikrát k militantním přístupům. To znamená tvrdě bojovat, i se zbraní v ruce, když bude třeba. A ona paní Odeová je oslavována například organizací Black Lives Matter, Černé životy. Záleží na černých životech, ne? Ano, ale je to velká organizace v Americe, že, která jako černošská organizace, která samozřejmě teďka se teda zaměřila na boj proti Trumpovi, ale předtím byla zaměřena na boj proti čemukoliv, co nevyhovuje černým, jako jo. Jasně. A už je dávno známo, že členové této organizace jsou prostě velice agresivní, velice militantní. No a tady vidíme, kdo s nima spolupracuje. Mimo jiné je třeba zdůraznit, že onen Women's March i ta akce Day Without Woman, den bez ženy, tak samo Black Lives Matter, to jsou všechno Sorosové organizace. To jsou všechno organizace George Sorose a ten zaměstnává v podstatě, tohle není poprvé ani naposledy, co se objeví něco takového, co jsou vůbec, kdo jsou vůbec lidé a jakou mají historii v těchto organizacích, kteří vedou tyto organizace. Takže v Anglii přímo napsali v tisku, tam otiskovali jejich facebookové příspěvky a tak dále, kde vyloženě vyzývají k násilí. Black Lives Matter, tam byli nejen z Black Panthers, ale byli tam ještě z druhé organizace, teď se nemůžu vzpomenout, byla to taky černošská organizace a nevzpomenu si na její jméno, byli z 80. let. Taky nevím. Takže ti jsou do toho zapojení taky. Nicméně Black Lives Matter se nechali slyšet, ty černošské organizace, že jednoznačně stojí za paní Odeovou, že Trump ji chce vyhodit a že ona je jejich vzorem za boj pro demokracii a podobně. Jo? Takže teroristka, která podniká bombové atentáty, je vzor tady těchto lidí. A mimo jiné další organizátorka z Black Lives Matter z Kanada, máma je i v Kanadě, ano. Mi to připadá občas opravdu, jak, co se začíná dít v poslední době, když člověk čte, jak tady začínají protestovat všichni, jak jim bylo strašně ubližováno, tak my jsme se shodli s manželkou. To vypadá, že tady všude vraždili denodenně černé muslimy a tak dále a nikde se o tom nevědělo, až teprve teď se začínají ozývat, jo? Že se tady snad denodenně pořádali na ně hony a věšeli je tady po lampách a tak dále. Takhle oni se tváří. Ta jedna organizátorka Black Lives Matter z Kanada, tak, která je z Toronta, myslím, tak ji chytlí na Facebooku, jak tam prostě píše něco ve stylu, no dneska jdu na další protest našich Black Lives Matter a pane bože, prosím tě, nebo Allah, ona by, myslím, dokonce i muslimka, ale ona je nějaká pomatená, ona neví, co je, jestli muslimka nebo podobně, podle těch jejich příspěvků a ona tam napsala, pane bože, prosím tě, dej mi sílu, abych nepozabíjela ty bílé k, nechci říct co. Jasně. Jo, takovéhle totálně rasistické vyzývá, jako kdyby byla bílá, tak už sedí na 20 let v base. No jasně, minimálně. Ale ona je organizátorka Black Lives Matter a tam a píše takovéhle věci. A jeden novinář, který sledoval delší dobu, bez jejího vědomí, tak on právě sledoval delší dobu její facebookové příspěvky a sleduje tady tu Black Lives Matter z Kanada a když viděl všechny ty příspěvky, tak si je rychle skopíroval a dal to na Twitter. I ty její twitterové. Dal to na Twitter a začal o tom psát a psal tam, že okamžitě to začalo všechno mizet z jejího Facebooku. Jo, teď jsem to chtěl říct, no. Že to začala okamžitě mazat, ale už to má schované, takže
Takže to jede, no a on potom o ní ještě psal něco a to je vyloženě, to je nějaká psychopatka, jako ta ženská není normální. Jasně, ale jasně. Ona je organizátorka Black Lives Matter pro Kanadu. Takže tady je vidět, co za lidi stojí za těmito organizacemi, koho si Soros najímá a koho média potom berou jako hlavní zdroj svých zpráv. To je opravdu pohádka nějaká. Já si myslím, že právě tyto charaktery, které mají potíže se nějakým standardním vnímáním reality, racionálním hodnocením situací, tak ty jsou přesně potřeba pro tento typ činnosti, protože normální člověk by tohle skutečně nechtěl dělat. Ale máme tady další zprávu. Facebook vysílá delegaci do Pákistánu, aby projednával pomoc tamní vládě v potírání kritiky islámu a vlády, za což hrozí v Pákistánu až trest smrti. O co tam jde, Láďo? To byl článek, který jsem si přečetl, když jsem se zajímal o tu paní Odea. Tak jsem zhodou okolností přišel přes zprávu, že Pákistán začal mít problémy s kritikou islámu a s kritikou vlády. A začal si stěžovat, že Facebook proti tomu nedělá žádné kroky, protože spoustu těch aktivistů v Pákistánu byli samozřejmě na Facebooku. A došlo to tak daleko, že Pákistán si začal v Americe stěžovat a nakonec to došlo k tomu, že Facebook teda řekl, že ano, že si stojí za tím, že nebude nic nenávistného nebo nic protivládního v určitých zemích na Facebooku a proto vysílá do Pákistánu delegaci, aby se s pakistánskou vládou dohodli, jak teda pakistánské vládě pomoct v potírání těch blasphemy, to je zase nějaký nový termín. Prostě proti toho proti islamského, proti nebo proti proti religion, proti náboženského a tak dále, jo. Stojí za to podotknout, že v Pakistánu můžeš dostat za kritiku islámu nebo kritiku vlády až trest smrti, úplně bez problému. Takže Facebook vysílá do Pakistánu delegaci, která se bude domlouvat, jak teda zabránit této kritice a asi i jako Pakistánu třeba dohazovat data, kdo si tam stěžuje, aby ho mohli potom zatknout, nebo já nevím, jak si to jako vysvětlit, jo, ale v každém případu to ukazuje, co je Facebook zač a za čím Facebook stojí. A mezi náma, jak jsem již řekl předtím, tady i v Kanadě jsou zatýkáni lidé za absolutní blbosti, nebo i v Americe, za absolutní blbosti, které dají na Facebook. Přitom to byli lidi, kteří to řekli třeba ze srandy, nebo si přečetli článek a pod naštvaností okamžitě tam napsali něco jako a měli by je všechny vystřílet, jo, nebo já nevím, něco takového, jak tam napsal ten pozor na snajpery, to tam napsal jako jakoby, jak se to řekne, poznámku, kterou nemyslel vážně, jenom sarkastickou poznámku. A vlastně hned si pro něho přišli. Takže my se opravdu objevujeme někde v nějakém komunismu, fašismu, nebo já nevím, jak bych to řekl. Tohle je absolutní totalita. Tak to jsou trendy v Kanadě. My jsme probrali základní tendence islamizace v kanadském prostoru, v prostoru Kanady, fakticky ve všech teritoriích, ve všech regionech. Nicméně skočíme závěrem pořadu do České republiky, protože my tady máme takovou zajímavou zprávu, to si myslím, že hodně lidí o tom neví. Máme tu velmi znepokojivou zprávu. Česká lékařská komora pořádá kurzy pro lékaře o tom, jak zacházet s muslimskými pacienty, prosím pěkně. Jde tam o islám, vznik islámu, historie, víra, současnost, úskalí při poskytování zdravotnické péče u muslimského pacienta, právní souvislosti a tak dále a tak dále. Má to na starosti magistr Miloš Máca, právní oddělení České lékařské komory. Já si myslím, že ta jména je třeba jmenovat do rádia a medializovat, abychom všichni věděli, kdo tyto záležitosti má na starosti. Vládě, víš o tom nějaké podrobnosti? Já jsem o tom dneska vůbec nevěděl. Vím o tom jenom tolik, že jsem dostal jsem to v e-mailu od jedné lékařky z Čech. Já jsem si myslel, že to je zase nějaký hoax, nějaká blbost. Takže jsem si dal tu práci, začal jsem googlit. Začal jsem si v podstatě, to si můžou všichni udělat, můžete si zajít na stránky České lékařské komory. Tam si najdete, nebo si dejte do vyhledávání Česká lékařská komora, kurzy, myslím, že by to tak nějak mělo být. A tam si pod kurzy můžete najít přímo tento kurz.
Je to číslo kurzu 43/17, datum konání 8. dubna 2017, to si tam můžete najít na těch stránkách. Kurz je plně obsazen, platí se tam poplatek nějakých, já nevím, 500 korun nebo 600 korun asi pro lékaře a kurz byl již plně obsazen, když jsem se na to díval. A to je dobrovolné, to znamená, že ti lidé se tam zapíšou. Sami hlasy. Dobrovolně. A je tam nějaká kapacita třeba? Není tam kapacita? To tady nevidím. Nepíšou. To tady nevidím a... Takže je o to zájem, to je zajímavé z lékařské komory české. Ano, je o to zájem, má to být 4 hodiny, dostane k tomu člověk nějaké 4 kredity, jakoby vzdělávání. Lektor je MUDr. Marcel Hájek z Plzeňské, z Fakulty zdravotních studií ZU v Plzni. Ano, a má se tam jednat, body jsou islám, vznik historie víra současnost, úskalí při poskytování zdravotní péče u muslimského pacienta a právní souvislosti, tam je onen jmenovaný magistr bakalář Miloš Máca, právní oddělení České lékařské komory. Aha. Účastnický poplatek 510 korun, je tam číslo účtu, odborná vzdělávací akce je pořádána v rámci celoživotního vzdělávání lékařů dle SP číslo 16. No, tak to je hodně zajímavé. To je škoda, že tam nemůžeme nějakým způsobem se účastnit nebo alespoň získat materiál, který tam bude probíhat, protože mě by zajímala třeba ta úskalí poskytování léčby muslimských pacientů a tak dále. Jo? To je neuvěřitelný. Třeba o tom dostanu záznam, nevím, ale nemyslím si, ale může se stát, že mi to přijde. Jak říkám, já jsem si myslel, jak když jsem to viděl a viděl jsem i ten v PDF-ku, tam když posluchači půjdou na tu lékařskou komoru a podívají se na ten kurz, tak tam si můžou v PDF-ku taky otevřít to, co jsem teď četl. A když jsem to viděl skopírované jako do e-mailu, jsem si říkal, tohle musel někdo si vymyslet, tak byla to pravda. No. Jasně. Tak touto zprávou bychom završili dnešní rozhovor a já ti, Láďo, moc děkuju, že jsi se na nás udělal čas a obeznámil nás s věcmi a s informacemi, které třeba v českém mediálním prostoru nejsou vůbec patrné a o nich se vůbec neinformuje. A spousta z nich byla pro nás velmi znepokojujících a samozřejmě nových. A je vidět, že ten trend v Evropě postupuje stejným tempem i v Kanadě a dalších zemích. Takže, Láďo, já ti moc děkuju a budu se těšit, až se tady při nashromáždění dalších informací, které se dějí v Kanadě, protože ono by bylo ovšem povídat dost, ale bohužel nás tlačí čas. Takže budeme končit. Láďo, já ti moc děkuju za tvůj čas a budu rád, když se tu sejdeme znovu. Výborně, těšilo mě, není problém, zdravím posluchače, přeji dobrou noc. Posloucháte Svobodný vysílač CS, Studio Tapin Radio, zdraví vás Vítek z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice. Tento a samozřejmě další pořady si můžete rovněž stáhnout z archivu stránek Svobodného vysílače na adrese svobodný-vysílač.cz, po případě si ho vyposlechnout též na kanále YouTube. To by bylo pro dnešek vše, my vám též děkujeme za vaši pozornost, za váš poslech a těšíme se znovu opět naslyšenou. Hezký večer.